Klára Koukalová, čtvrtá Češka ve druhém kole. Kláro, co bylo dnes těžší, soupeřka nebo podmínky? No tak já si myslím, že oboje. Podmínky byly opravdu těžké, pořád poprchávalo, ten kurt byl měkký, míče byly těžký, těžko se to zabíjelo, ale jsem ráda, že jsem to zvládla, že jsem tam zůstala hlavou a bojovala nejen se soupeřkou, ale i s podmínkama, jsem ráda, že jsem to zvládla. Vy jste tady dneska celý den čekala, neví člověk, jestli jde hrát za hodinu, za dvě, na jaký kurt, všechno se to pořád mění. Jak při tomhle zůstat v klidu? Tak my už jsme na to zvyklí, protože tohle se stává skoro každý týden, takže člověk akorát může sedět, čekat, jíst a koncentrovat se a moc nad tím nepřemýšlet, že čeká. Prostě je to tak brát, že to tak je a prostě když člověk se dostane na kurt, tak udělat, co může maximum. I přes to počasí tady zůstalo docela dost diváků, i na to, že jste hrála až na tom zadním kurtu, to si asi zaslouží ocenění. To každopádně, já jsem strašně ráda za každého diváka, co dneska přišel a moc děkuju za fandění a doufám, že zítra se třeba dostanu na větší kurt a přijde tam ještě víc lidí. Kláro, jak vy vnímáte roli trenéra během zápasu, jak často se na něj díváte, jak ho vnímáte? Tak když jsem taková trošku nervózní, tak se na něj dívám víc než často. Dívám se i po prvním zkaženém servisu, já vím, že to je špatný, ale tak pracuji na tom, asi už se nezměním teda moc ve 33, ale dívám se na něj dost, to je pravda. Ten váš letošní turnaj tady s trochou nadsázky nemohl dopadnout hůř než ten loňský, takže budete spokojená? Jestli budu spokojená se druhým kolem? Ne, teď jsem myslel s tím porovnáním s loňským. Tak každopádně už jsem udělala okolo víc, ale tak zítra si myslím, že hraju s Konjuch, jestli se nepletu, určitě je to těžká soupeřka, ale udělám všechno a když to vyjde, tak budu strašně ráda, když ne, tak jsem aspoň udělala to kolo, je to lepší než loni. Vás to svazuje hrát před domácími fanoušky nebo vás to naopak nakopne? Já si myslím, že čím jsem starší, tím mě to víc nakopává. Dřív jsem to řešila hodně, že jsem se chtěla hodně předvíst a tak, ale dneska jsem se cítila úplně v pohodě, takže si myslím, že spíš nakopává. Děkuji, ať se daří. Děkuji.